Farah muž, který pozbíral víc medailí z mistrovství světa na vytrvaleckých trasách v držení Mokhtara Edrise z Etiopie. No, Mo Farah, ten má na tenhle stal králem olympijských her 2012. Tady rodák z Etiopie reprezentující. Protože královna mu udělala tento titulovou pozici za Ruta. Chelimo poslední čtvrtku běžel za 53. Zatím žádný zásadní vývoj nemá závod mužů. Zkoušet změnit tempo jednou chvilku v rychle, chvilku po konečné čtvrtce, ale při tom pomalejším běhu by 199 cm už to pro Lasecké novou nedává žádný smysl. Takže Andrew Bouchard, ale zase se tam rychle vrátil Kedžel Šaš. Našel cestu, jak se zapojit do tohoto etiopského vláda. Dotahuje se na Edrise. Mohamed Chelimo má skvělý závěr a teď je dokonce před Faraha. Tak poslední roky. Kedžel Šaš první, Edris druhý. Chelimo teď nedovolí. Asi našel cestičku podél Martinelu. Dopředu jde Edris. A nakonec Edris mistrem světa. Farah je druhý. Velkému muži. Možná poprvé hledal si to místo a ten finish bohužel přišel později.